Bohužel jsme trošku tady na vyprměňování a Plzeň už to pohlídala svým mančastům a bohužel. Vy jste inkasoval, něco dělal, to musím věci, které nějak jde, ale bohužel tady přejich dvou střílel Kuča, tak jsem to tečoval, jsem tu Krejčus nebo někdo přede mnou a to samý při střele kopil, byla taky tečovaná, takže Plzeňští už štěstí. Dá se na tom vašem dnešním výkonu stavit i do budoucna? Je to výkon, který jste očekávali proti Plzni? Tak my jsme měli celkem vydařenou přípravu a šli jsme do toho sebevědomě a myslím, že určitě je na čem stavět a věřím, že budeme takhle pokračovat, takže ty body přijde. Jako koutče domácí odstavce Michala Hypa a žádám o hodnocení dnešního duelu, prosím. Dobrý podvečer, pana Brune. Samozřejmě do zápasu. Z naší strany respekt, pokora, pro zápasem samozřejmě a na druhé straně sme si v kabine povedali, že je nejaký strach, nejaké také, že sa bojíme supera, to nie. Chceli sme ho potrápiť, čo sa myslím, že sa nám to aj podarilo počas toho zápasu. S tým do zápasu sme išli a môžeme s tým, že rešpektovali sme kvalitu supera, ktorý ju nesporne má. Myslím si vôbec, že by bolo nejakou výhodou pre nás, že hrali čo rok pred kolo Ligy majstrov na Balkáne majú kvalitný, početný káder. Myslím si, že do zápasu vystupili pomerne aktívne. Samozrejme, našim strategickým plánom bolo preústeľovať a zužovať priestor, čo sa týka aj šírky a hĺbky ihriska, kde si vytvárať podmienky pre našu ofenzívnu činnosť. Myslím si, že sa nám to darilo hlavne v prvom polčase, aj keď aj v druhom polčase tiež tam bol niektoré situácie. Z týchto myslím si, cielených vecí sme si pracovali pomerne dosť gólových šancí, hlavne prvý polčas tutovky Davisa, respektíve Hronika, ďalšia Davisa a tak ďalej, to by sa mohol venovať, plus druhý polčas opäť solo na jazdy Davisa, Kuba Fulneka, na pokladne dajte s takýmto kvalitným superom góly z takýchto šancí, tak asi ťažko môžete pomýšľať na priateľstvo, na taký priateľný výsledok. Myslím si, že zlomom aj bolo, potom myslím si, celkom dobrom prvom počase, zlomom bolo jednominútové striedanie Lukáša Vacilinka, ktorý podal do toho slušný výkon a takisto odstúpenie Peťa Hroneka, ktorý už cez počas avizoval problémy. Treba povedať, že on išiel obrovským seba zapraním do zápasu, dva týždne na netrénoval, bol zranený a prakticky štvrtok sa k nám pripojil, ale chcel hodne v tom hrať. Ja som bol rád, nakoniec podal výborný výkon, ten prvý počas mal na lopate, jak sa hovorí druhý gól. Myslím si, že tam bol asi potom už nemali sme tam tretieho stredového hráča, máme zraneného Lukáša Zolgaleho, ale veľká alternatíva sme tam nemali. Je treba zase pravdu povedať, že super prestriedal cez polčas, zvyšil aktivitu, aj keď sme sa chystali. Upozorovanie sme hráčom na to samozrejme, tak tam sa prejavil a z tých šancí, ktorí mali oni dali dva góly, myslím, že by sme mali vyloženejšie gólové šance, ako mali oni, i keď treba povedať, že Hany nás tam podržal tiež, ale chleba sa vám mal Kubova Fulneková šanca, alebo čo som spomínal, individuálny prínik Nika Vnisa. Osobne si myslím, že tomuto zápasu by sme čelali za. Myslím si, na začiatok sezóny slušná úroveň, atmosféra dobrá, spusty gólových šancí, žiaľ gólu klub, ale tak iné niečo. Děkuji za úvodní slova pana Hypa. Máte prostor k konkrétním dotazům, prosím. Se mluvil o tom, že jsme na něj jsme soupeře, ale nevěnal dva hráče trošku snad vítězství ve druhém poločase a skoupili už takový zataženější, upustili od toho, co jste říkal, toho napadání, tam začátku asi nebylo. Nemyslím si ani. Samozřejmě bylo to fyzicky náročné ten první poločas. A já, když jsme se upozorňovali v nehráčov cez poločas, čakali na většinu aktivitu těch prvých 10-15 minut, ale hovorím z toho, aj z toho dôvodu, že som sa na vyhodené zmeny a išiel som do rizika, samozrejme, nechal som tá Peťa Hromejka, ale to nedalo sa tam myslieť. Z toho dôvodu nemyslím si, ale narušilo nám to samozrejme psychiku tu, keď pokiaľ tam vypadnú vám jeden, dva hráči, ktorí sú veľmi dôležití v tom represíku alebo v tom napadaní, čo sme ako myslili v tej trednej zóne, tak to bolo už to mám problém. Čiže tam vyhodnú všetko cez Vacilíkem? Nie, myslím, že sa Lidka odviezla, ale nechal. Prosím, další otázka. To zajímavé, kolik změny vzhledem k tomu náročnému programu, tak neberete to jako trochu promarněnou šanci, že už nám bylo větší než já vůbec jsem to neviděl. Úplně hovorím to, co jsem pravil. Vůbec jsem to neviděl jako nějakou výhodu.
kvalitní, početný kader, sami vidíte. A 4 dní na regeneraci. Aj. Ano, prosím, dáme zásadu. Pol právo, pane Hybě, jaký moci teďka by vás převadil nějaká taková hrdost nad tím, že jste byli mistrovým důstojným souverem, kde vás tady všichni teď chválí od souveře dole, anebo zklamání, že Sklamání, povím na to, jak se to vyvíjalo, jaké golové šance jsme mali, skoro je prvná sklamání s tím výsledkem. Samozřejmě na druhé straně ma těší tam spoustu golových šancí, výborné individuální výkony některých hráčů, ale on, ten výsledek je taky jaký. Děkuji, další otázka. Pokud je to vše, děkuji, předáme tak, slovo. Samozřejmě jsme si byli vědomi toho, že nás čeká samozřejmě lehký zápas. Sami víme, že máme hlavu samozřejmě Karabach, jedna věc je Karabach, pak samozřejmě Liga. Ten odpočinok je hodně krátký do toho našeho zápasu, ale šli jsme s tím samozřejmě, že jsme Plzeň, jsme místo, ktoré chce vyhrávať doma vonku a s tým sa samozrejme vyhrali šli a musíme vidieť, že ten úvod zápasu v tej obranej štvorke nás nezastihol najlepšie rozpoložení, pretože poprvé sme byli daleko od hráčov v súbojoch, po druhé naša rozhrávka bola poprvé komplikovaná, musím říct nejaká laxná, nebyla istá, tie hráči nepôsobili isto a tak sme vlastne dostali trošku navrch malých domácích po našich chybách, aj keď zase musím říct, že jsme mali takisto šance, které jsme mali preměňať, ale museli jsme samozřejmě toho druhého počasu šáhnout do toho, protože potřebovali se vytvořit ještě větší prevahu jak vpredu, tak stejně pola a to dostavení, to je jsme naordinovali, tak se mi zdalo ideálné a samozřejmě ten druhý počas to potvrdil a jsem rád, že jsme v tomto zložitém zápase to dokázali vyhrát. Tak teď poprosím, jestli máte někdo nějaké dotazy. Vím, pane Kroníka, jak se to, je to vydřená výhra teda? Jak byste ji charakterizoval? Tak samozřejmě je vydřená z toho důvodu, že ty šance jsme mali hodně. Hodně, ale byly to šance samozřejmě vypracované. Super si samozřejmě vytvořil takisto nějaké šance, ale to bylo po našich fakt hrubých chybách. Nebyly to akce, které byly a samozřejmě ten zápas. Museli jsme samozřejmě za ten druhý počas zachodit hodně zamákat do toho, aby jsme ten zápas samozřejmě zvládli. Poločas se musel nějak zvýšit hlas nebo? No musel jsem, no, ale jako většinou ho už nezvýšujem, stačí raz za půl roka. Tak doufám, že to bylo teraz hej prvý nebo druhý zápas soutěžný a že si uvedeme tak, jak se ten fotbal má hrát jako a že tomu to radši budu vystupovat. Ne takým přístupem jako některý. Vy jste se zmiňoval, že se bude hrát pohárový zápas, Limberský byl na tribuně, takže nějaký důvod k čemu? Tak musíme si uvědomit, že za 7 dní hráme ty zápasy, z toho dvě cesty vonku, samozřejmě ta cesta je ještě daleka. A není problém, že by to v úvodě ty hráči nezvládli, ale reprezentanti mají za sebou trojtýždňový blok a vlastně jsou osté zápasy, to znamená, tam jsou přípravák u jiných hráčů 6-7 týždňů, je to 3 týždně a samozřejmě tam, kde jsme si byli vědomi, že máme, nebo jsme si mysleli, že máme adekvátnu náhradu, tak jsem chtěl těch hráčů pošetit, protože vlastně máme těch stoperů, jeden stoper nemůže hrát, tak jsme chtěli vystupovat s Romanem Hubníkem, který tak samozřejmě hrál na mistrovství Evropy. Ta příprava jeho byla hodně krátká, má samozřejmě momentálně zdravý, ale stále se to týká s určitými problémy zdravotnými, které samozřejmě řešíme, tak jsme samozřejmě nechceli riskovat jako v tomto a nechtějí ty hráče samozřejmě pošetřit. Na konci ten zápas nám ukázal, že jsme samozřejmě aj ty stejně, aj všechny museli na konci dát hrát tak, aby jsme ten zápas samozřejmě zvládli a nemohl jsem uvažovat tak, že by jsme pošetřili ještě některých hráčů, jako například Michal Hryša a Dana Koláře. Jo, to jsou taky staré prezidenti a museli ten zápas samozřejmě dát celý. Ukázal ten zápas, nebo spíš první počas, že bez Romana Hubníka to bude jenom těžko? Já to samozřejmě vím, to znamená, Roman Hubník je samozřejmě klíčový stoper v tomto mužstvu. To znamená, poprvé rychlostně dobře vybavený, soubojově dobře vybavený, je to organizátor, je to kapitán. Tak samozřejmě ty oba stopery jsou výborní, ale trošku mě samozřejmě potom je tady trošku problém stále té organizace hry. A tam se trošičku ten problém samozřejmě vyjel, takže Roman samozřejmě to klíčový stoper pro nás.
Jestli se vám nepopsat, jak jste přemýšleli o tomhle stavníči pedlám, že pokud jste vůbec netrénovali, že ani jste to neskusili zápasy, tak jak jste k tomu došel, co jste si o toho sliboval a jestli se to nepodnilo to očekávání? Tak je to samozřejmě, my jsme připravili hali 4-4-2, protože mali jsme tam hráčov, jako kdyby útočníkov jsme mali dost, takže jsme jich je točili, takže jsme hali 4-4-2. Tých stoperov jsme si mali menej, ťažko sa nám tomu nacvičovalo, pretože to pohromy znovu 6 rečov bolo mimo, takže my sme pohromali asi 3 týždne. A prvú stranu samozrejme človek ale má, ale nemôže ako tréner prísť a teďko dáva nové prvky do hry a ešte aby sme stihli aj rozostavenie, ale to jednoduché není, ale potom napadla myšlenka, ktorú som samozrejme mal prešové, taky sme hrali vonku niekde a ten zápas bol 0-0. 0-0 v polčase a v polčase jsem prešel na to rozostavenie 3-5-2, my jsme zápas vyhrali 1-0 někdy 88 minutě. No a napadlo ma, že do 4-4-2 by jsme boli úplně samozřejmě dvoma útočníkmi, ale tu prevahu v poli by jsme ztratili a ten druhý polčas samozřejmě ukázal, že jsme začali jasně dominovat na středě pola, mali jsme dva hráče na vrchu, vytvorili jsme si šance, Sanček chodil v centre, takže z toho důvodu jsem aj bez toho, aby sme to skúšali, veril som tomu, že sme si to řekli v kabine cez polčas, pretože boli tam otázky, jak to hrať, v ktorých fázach, tak sme si to řekli ako a dokázali sme to obstojne zabezvánuť. Ten první polčas a výkony niektorých hráčů vám skomplikovali přemýšlení o tej sestave na Karabach? No, neskomplikovali, uľahčili. Právě, jak moc pomůže teďka v té krátké přípravě do útěka, protože se vám povedlo ten ještě zápas otočit a asi bude úplně jiná nálada, nemůže být. Tak samozřejmě, každý svět je pozitivní, sami si víme, že ten domácí zápas byl vynikající z naší strany. My jsme Karabach vlastně nepustili, je to kvalitní mužstvo, do jedné gólové šance jsme nepustili a jak vidíme do Jihlavy, samozřejmě máme s tím problém, jo, protože ty hráči nejsou odpovědní a nejsou dostupní k tým hráčům. Takže je to zase priaznivý výsledok pre nás v lige, dôležitý, to vieme. A každý taký priaznivý výsledok sa nás samozrejme posúva dál. Takže dneska pripíname samozrejme režim toho zápasu. V úterý vidíme, že máme dneska výkus, niektorí hráči samozrejme tí, čo robíme, nemajú tréning teďkom. Vracame sa zpátky, máme jedináci, ideme samozrejme na hotel a chystáme sa samozrejme na ten zápas útornejší, ktorý samozrejme bude takisto pre nás samozrejme zložitý, ale viem, že dokážeme každému bunku vonku znovu pojat taký výsledek, který bude stačit na postup. V jaký míře tým uklidní ty dva střelný góly, protože jste si měli trošku problémy, jak přípravě, tak v tom prvním zápase s Karabachem, s tou finální fází, tak může to být? Tak samozřejmě, pokud dali jsme dva góly, já si musím povedat, že Michal Dujiš byl výborně v koncovce, mal pěkné šance, které samozřejmě ješil dobře, nepadl gól. Baky mal 1500 šancov, kde nepadol gól. Takže dôležité v tom zápase bolo, že sme si vlastne dokázali vytvárať šance aj v prvom polčase, plnom tých šancí, ktorý Hanoš dneska chytal fantasticky. Takže pozitívne bolo to, že samozrejme ten druhý polčas sme jasne dominovali a dokázali sme samozrejme si vytvárať šance. To, čo nám samozrejme v tom zápase v domácom chýbalo a ja dúfam, že dokážeme na to naviazať ako a znovu si vytvárať šance a previedať v tom dnešnom zápase. Či k tomu 3-5-2 dovedete si představit, že to budete používat třeba v nějakých určitých formách i častější, nebo to bylo, že byla jenom jednorázová situace, že prostě na ten zápas přišel, že je to k tomu hodně. Tak to bychom chtěli toho můžstva postupně nějak dostávat. Celý bychom samozřejmě jako časem na tom zapracovat, ale tady je tak málo času na to všechno, protože si vezmeme, že my jsme měli jeden trénink na cíkový, samozřejmě na Jihlavu, teda jsme hrali, teraz vlastně nebudeme mít žádný trénink, vlastně co týká taktiky na super, protože zajtra je vynášný trénink, cestujeme tam a vlastně trénujeme už tam, nemůžeme tam děmka zápasom dělat na cvik, protože vás všichni vidí, jak když ten trénink je zatvorený, tak vás tam samozřejmě vidí ty lidi, takže samozřejmě to komplikace, vrátíme se zpátky a hrajeme další zápas vojenko, takže je ta situace není jednoduchá. Ukazujeme si tie veci na videu, máme strižby, čo chceme zlepšovať, nechceme zlepšovať, ale sami vieme, že to mužstvo to potrebuje samozrejme trénovať vlastne hre. Potrebujeme samozrejme výsledky a popri tom samozrejme pracovať, aby sme sa zlepšovali a mohli samozrejme zlepšovať tie veci, ktoré potrebujeme. Tak si posledný vec, proti Karabachu úplne nefungovala pravá strana, tak z toho hľadu, ako moc vás teší dnešní výkon, on si kopice ve druhém poločase.
Tak jo, si myslím, že Milan Petrža hrál dobře jako v tom zápase, takisto. Takisto Kopic znovu zahrál výborně, to jsme viděli. Viděli ty alternativy, tam máme, toho se nebojím právě. Člověk se dává pojednat, že je na tom lepší, tak hraje, takže bude se rozhodnout od toho na těch postupů. Ještě někdo nějaký zemřejmě? Můžu se ptat Kopic a Kučara, tam se hrál, protože se to vyhledně množství hráče, mají motivace, asi taky hrali trošku jinou. Neřešil jsem to, že jsou jihlavské hráči. To znamená, Milan Petrža odvedl výborný výkon, sa vyšťavil na doraz a samozřejmě na těch postoch krajiny, kde běháte nahoru dolů, je zložité zopakovat ty výkony za sebou během 7 dní. Takže jsme to rozložili. Tomáš Ožova mal samozřejmě zdravotné problémy po zápase s Karabachom. Netrénoval. To znamená, dostal Tomáš Kučera šancu z toho důvodu, že samozřejmě Tomáš nemohl. Takže to je zmeny, samozřejmě boli, že museli byť a po některých zmenách. Ja som mal behom toho týždňa týka človek minul zostavu, pretože samozrejme chceli zmeniť toho viac, pak samozrejme vieme, že ten zápas musíme zvládnuť, bolo to menej, pak ešte pochybuje, či ešte neudiať menšie zmeny, pretože nikdy nie je dobré, keď prídete do zápasu a zmeníte, spravíte 8 zmien, a pak to ještě hodíte jako na mustu. To je pak těžké, jako i ty hráči se posledují po spolu, ale samozřejmě to musí být nějak zahraté a ty zásahy musí být menší. Jako, a viděli jsme, že dneska, že jsme skoro neudělali žádné zásahy a byla komplikace v tom polčase samozřejmě. Takže sám říkám, že těch obvodů asi už byli spokojení. Ano, jsem spokojený, samozřejmě jsem spokojený. Jako celkově ten druhý polčas jako vynikající z naše strany. My jsme samozřejmě hrali s větším rizikom, ale bol výborný a samozřejmě, že už jsme potom ani nějak zvlášť nemohli ani změnit rozostavení, mohli změnit, už mali jsme trochu stopy, těžko se to potom mění, protože ve stejné boli kopy, jsme viděli, že to malo hodně a museli jsme ještě čekat na to, aby jsme na to mohli reagovat, když se něco stane, takže jako jsme mohli už riskovat nemohli, protože v tom počase jsme byli bez změny v tom počasí, takže to bylo hodně. Tak ještě poslední otázka, teda návrat do Jihlavy, vybavilo si vám něco, nebo proč jste... Tak chodím to samozřejmě velmi rád, protože ještě z Jihlavou jsem nikdy nebehal jako super, takže jako velmi rád chodím, už to je zase mluv vlastně s Bohemkou, teď z Plzní a vůbec si vzpomínky na Jihlavu jsou fantastické, jako znamená, ty štace, které tady boli jsou výborné a nikdy se tady lehko nehrá, samozřejmě, nikdy se lehko nehrá, ale jsem rád, že zatím plníme ten bodový úplně budový výdělový výzor. Tady je teda dokonce na plakátu, bych pozval. No. Taky děkujeme. No. Myslím, že vám děkujeme. Taky děkujeme moc. Polský zvyk, budete. Čau.